Bienvenido en Medellín. I'm in Medellín, my friend. I discovered this nice cafe here, and I'm having my breakfast at 2 p.m. Because as Charles Bukowski says, never wake up before noon. Oh my God, in Bogota I got one Indian woman for breakfast. I flew here with 3 hours of sleep and I get this mamacita for dinner. They're killing me here. They're killing me here, man. It's really, really, you know, I'm looking at women as one of my character from, I remember I was in previous life writer, and there was this guy, I think he was a real motherfucker. His name was František Sobotka, and I used him like, what was the name, how I use? Like a nickname, like the anagram. František Sobotka. Maybe I put there Martin Nedělka or something like that. Oh my God, look at this. I love asses, I love culos, man. Anyway, oh my God, look at this. Jesus Christ, we have other subjects on this 5 o'clock north. 5 o'clock north. And here is this Madurita coming. Gracias. Gracias. Ah, perfecto. Gracias, señora. That's more than I expected here. So, hey, get down. Okay, see. Říkají hned za mnou. Hej, tady ti skáčou ty ženský rovnou do postele, čověče. A to musím říct česky, protože oni mají rozumí anglicky nebo španělsky. Oni, čověče, skáčou ti rovnou. A jak by řekl Martin Nedělka, nebo jak jsem ho popsal, jednou jsme se potkali s Františkem a on říká, kurva, on byl takový citlivý. A on říká, to piče, co, jaký je rozdíl mezi těma zasranýma ženama, kurva. Ti to je jako posraný síry dané, vole. To jdeš do lednice a otevřeš to, kurva. Nebo jdeš do supermarku, dáš si brinzu do piče, jo. Dáš je do vozíku, pičo, dáš si nivu, vole, jo. Prostě já nevím, posraný ajdan. Ženy jsou jako síry v supermarketu. Říkám, kurva, Franku, ten hodně citlivý, jako hodně citlivá analýza, jako. A tenkrát jsem si řekl, o, jaký šanci, jako, no, štěstí mám, že mám jeden z mých nejlepších přátel, je totální cynik. No vidíš, bratře, stačilo 20 let a dívám se na to jako František Nedělka, František Sobotka v mým románu a v realitě. A říkám si, vždycky dojedu někam do nějakého města, otevřu lednici, nejdřív otevřu Tinder, Bumble, jo, pak otevřu Badu, nebo otevřu prostě, vole, jaký takový ty druhý seznamky, jako Eskortka Kolumbia. Víc záleží, jak někdy jsem placený, někdy ne, jo, záleží. Já, tak tohle bude bez placení toho. Tak ty dudy jsou ta trojka. Jo, takže já se podívám do menu a řeknu si, no tak, dneska bych si dal takovou malinovou šťávu, nebo takovou nivu bych si dal, jo. No tak tady tohle je niva, kterou si, teď si dám gouda, tu si dám teď k snídaní, tady tu bílou goudu. No a tu druhou, to je taková hnědší trochu, to by mohl být takový čedar, jo, tu si dám potom z druhé strany. No takhle si, ne, vážně, já se dívám na ty ženy jako, vole, na jídlo nebo na pití. Já jsem včera dojel a stěžoval jsem si, že v minibaru nejsou žádný ženy, vole, jako lístek, už jsem si to spletl. Tak jsem hnedl na Tinder hned. Jo, Tak hned jsem jel na Tinder, člověče, a hned tam taková mamasita, tak jsem si ji objednal, jsem měl hlad, tak přijela za 5 minut, zaplatil jsem jí taxík, vole, ty jako nebyla špatná, byla vyholená prostě, jo, byla černá, jako, jo, měla dítě, teď to dítě tam řvalo, vole, přes telefon, vole, prostě, pak jsem jí objednal taxík a nezjistil, že v lednici nic není, vole, jo, ty nechutnala špatně, taká 7, 8, byla hodně tight, jakoby, jo, no a tak jsem se dneska probudil a říkám si, co zase na snídaní, jo. Říkám si, čeče, že bych šel zase do toho čedaru prostě tady. Ne, Ježíš Maria, ne, jako pedofil se ze mě nestal, jo, to je jenom tu prostřední, jo. Ten prostřední, jo. Ty ale víš, jak ono tak táhne negrovi na 2,40, tak ty si díváš tomu zakouřeným stropu a říkáš si, hej, že bys to nějak opepřil, jo. Trojky, čtyřky, kurva, jo, říkáš si, hej, že bych vzal nějakého gentlemana, vole. Ale já, hej, já už jsem na to byl, člověče. Já jsem omylem na Filipinách, jsem si najmul kurvu a ona měla svetřík 35, já nevím proč. Měla svetřík 35, Aziati, nenech se zmýlit, oni jsou v tom nejlepší. A šli jsme do garáže a ona mě začala prehltať. Velice jako deep, vole, on říkal, I'm giving you deep throw, what's wrong, sir? A já jsem byl jakoby soft, jo. A to se mě to si pamatuju, to se stane jednou maximálně za 25 století, že jsem soft.
A já jsem věděl, že z ní je něco v nepořádku. A chtěl jsem jí otáhnout ten svetřík 35, šáhnout si na tu didu. A ona, ne, co se děje, děť vám dávám, děť prehltám, sir, prečo? A já jsem věděl, že je to muž, jo, já už jsem to věděl, jo. Oh my god, teď jsem to na té prásku. No tak mě vykouřil chlap, jo, a teď normálně mě zhasl ten čurák. Zhasl, jak když, jak vytáhneš, vole, pičo, vole, pouč, vole, jako když v Matějskou vytáhneš ze zásuvky. Jo, tak jsem, a stejně jsem mi zaplatil 500 pesos, nebo 3 dolary, jel jsem domů, tam byla Suze, říká, co se děje, já jsem byl na jednání, vole. A pak jsem mi telefonoval a psal jsem mi ty, are you a man or woman? Protože jsem si pořád se nebyl jistý. Ona, I'm a kind of, you know, more man. And I was like, ok, so, tak jsem měl právě felaci od muže. Jo, nedokončil jsem a říkal jsem si, co se stalo, vůbec nic, jo. Ale tak jsem si říkal, že bych to klidně zopakoval, protože ono je to levnější, jo, těch mužů někdy zadarmo. Ale prostě, jo, já jsem pragmatik, hele, já jsem Čech, jo, prostě já vyjdu ven, jo, východ nebo západ, jo. Jo, teď jsem v Kolumbii, předtím jsem byl na Filipinách, oni obchodovali s Putinem, ty, já jsem Čech, jo. Takže prostě, jo, ale člověče, nejde to, jo. Jsem prostě na té křivce, jsem totální, já jsem totální, jak se to řekne, ortodoxní heterosexuál, já jsem ortodoxní úplně, no já jsem totální prostě ortodoxní heterosexuál, jo. Takže prostě nejde to, no. No teď jsme se v tom dialogu nějak trochu ztratili, že? No jo, teď k té snídaní, jo. Jo, tak jsem si říkal prostě, že bych to nějak zpestřil, jo. No tak do té trojky tam, tak toho muže tam nedám, víš co, ten muž mě tam nějak vadí, jo. Jako, možná kdyby si šeroval o tu ženu, jakoby, to se ještě nemám, to ještě nemám, musel by to být nějaký sympatiák, jo. Ale hej, double penetraci bychom nedělali, protože tam je takovej, rozumíš, tam ten rozdíl je strašně malý, jo. A prostě ty jeho koule se můžu dotknout mý kouli a já bych okamžitě byl jako, vole, francouzský máslo, pičo. Já bych byl jako klej, jako vazelina, pičo. Bych se rozpustil, vole, jak kolumbijský peso, vole, jak argentinský peso při intervenci, pičo. Takže to neexistuje vůbec, jo. Takže prostě, já jsem si říkal, co víc si do té postele můžu vzít, jako jo. Tak koně si tam asi tahat nebudu, jo. I když člověče, jako ty masky některý, jak oni ví, a tak jsem se začal podívat, já nevím, jestli to můžu říct, je to už po půlnoci v Evropě, nebo kdo to sleduje, po 10. hodině, tak jsem se začal dívat na nějaký ty bičíky, tak to už, co ti mám říkat, to v tom už jedu dávno, pičo. Jo, prostě to tahám, pičo. Jak jsem si říkal, něco tvrdšího, lano, pičo. Pořádný kolumbijský skurvený lano. Jo, protože někdy třeba ty ženy, jako vezmu polštář a nečekaně jí to dám na obličej, no hej, víš, jak se jí to líbí, někdy je trochu škrtím ty děvky, víš co, jo, no, ale ještě jsem nedošel do také fáze, bych jim mlátil, vole, hlavou o zeď, jo, takový hovado zase nejsem, jo. Ty, ale zase ta nekrofilie, tam to není nic špatného, ne, kurva, to je takový pestření trošku, ne, toho života, jakoby, jo, no tak prostě, víš co, ta pedofilie, to mě říkal jeden kamarád, vole, už nevím, kdo to byl, říkal, já jsem byl ve Francii a stal se ze mě pedofil. A říkám, jak to? Já mám rád takový ty 12, 13, takový ty vole fresh šťávy. Já říkám, kurva, to už je dost, vole, 13, 14 jsem přemýšlel, jako víš. Ty já ne, já jsem zase spíš opatřil na ty madurity, jo. Madurita je milvka, jo. Takže hej, a když vidím mámu, jo, teď nechci nějak filozoficky spekulovat, je to s Freudem, jo. Teď prostě nějak, vole, že bych chtěl šoustat svou matku. My všichni vlastně chceme mrdat svý matky, vole, jo. A vojebat svý od fotry, chápeš? My prostě chceme jít, vole, a říct, hej, zavolat svýmu fotrovi, říct, vidíš, jak mrdám svou matku, hej, na to mi nic normálního, na to mi nic špatného, chceš mrdat svou matku. Moje první ex-žena, věřím, že budu mít víc, ex-manželek, mě připomínala moji matku a to byla taková false, jo, to byla taková false, kurva, je to možný, že na mě chče buď pták, nebo nade mnou mám takový ten mráček jako v kartunu, vole, jakože všude je sucho, no, něco tady na mě chče, možná nějaká madurita na mě skvěrtuje tady, jo. No nic, kde jsem to byl, jo, takže hele, jako v podstatě, jako jakmile studuješ ty sexuální záležitosti, asi sebeanalýzu, ty to můžeš cokoliv, to můžeš mrdat koně, vole, hej, všechno je dovolený. Já zase na tu zoofilii, nekrofilii a pedofilii, jak jsem ti říkal, moc nejsem. Takže já jsem heterosexuální, jak se to řekne, royalista, jo, konzervativec, jo, fiskální i celkově, jo, takže prostě pro mě jako toho moc nezbývá, jo, prostě už. Pro mě zbývá jenom ten model té subdominance. Samozřejmě jsou tam ještě další věci, můžeme jít o Markis de Sade, oh my god, vole. Jsem četl 120 dní Sodomy, jsem teprve u 12, to praktikuju, já chci udělat všech těch 120 dní, jo. Ale některé věci jsou tam fakt nedělatelné pro mě, jo. Ty, i když jako před 5 lety jsem si říkal, že to není možný, jo, ale jak jsem měl tu, ne tu indiánku, ale tu černošku v Bogotě, tu první, tak jako, hej, já to na sebe prásknu, já už normálně, já jim lízám anál, už normálně, hej,
to už, pičo, to už. To dělám už od 13, když jsem vstoupil do Jisker, vole, jo. Takže já samozřejmě nejdřív se jich zeptám, jaký mají typy orgazmu. Ježiš, teď jsme se zase rozhovořili. No tak když, rozumíš, ve chvíli, kdy ty chceš získat ženu, jo, já spíš mám opačný problém, já se jich chci zbavit. Ale pamatuj si, že v mládí jsem jakoby chtěl, jak se to řekne česky, zbalit tu ženu. A nevěděl jsem, jak to mám udělat. Jo. A pořád jsem se třeba s ní setkal a mluvil jsem jakoby o sobě. Jo, a říkal jsem, jak jsem skvělej tohle. Ne, ty musíš mluvit o ní. Například se jí zeptej něco z jejího dětství. Například se jí zeptej na nejhorší zážitek v jejím životě a nejlepší. Jo? A ona ho musí asociovat se s tebou. Jo? Že ona se cítí v tvým případě, v tvým, jak se to řekne, kampanii, jakoby nejhůř a potom nejlíp. Jo? A tam dojde k takovému prostě jakýmsi podprahovému vnímání, jakési subhypnoze. Jo? To je třeba jeden trik. Pak se jí zeptej na něco z dětství, musíš objevit, kdo to vlastně je. Ty se nesmíš zabývat, ty musíš být jako neviditelný. Jo? Hodně mužů si říká, jak prostě, jo, já řeknu, že jsem milionář, jak se mě líp, jak na ní působím. Ne, nedívej se, jak ona na tebe, jak ty na ní působíš. Spíš, ty se dostaň do ní, otevří, jo? Otevří, ale nejdřív musí zvlhnout, než ji otevřeš. No a takový další třeba trik nebo, tak já rovnou jim řeknu, že prostě jsem velice zkušený v sexu. Já jim to neřeknu nějak vulgárně, jako hej, já tě chci tam vrazit. Řeknu, víš, já, to se ti asi nebude líbit, jo, ale tisíce děkovných dopisů, já jsem na tom hodně dobře prostě, jo. Takhle jim to neřekl, to říkám, protože je pro zábavu. Pak se jí zeptám, jaký typy orgazmy má, jo, ty tři typy. Pak jí řeknu, že existuje čtvrtý, pátý, šestý typ, to samozřejmě není pravda, ona jo, no říkám, to musíš experiencovat, to já jsem studoval v Ázii. No a teď jí vlastně popisuju, co ta její pusy, vlastně, co ta kundička jí udělá, jo. Ty popisuju, jak to vystříkne, prostě se to udělá, jo. A oni jo, a klinicky, víš, jako doktor jí říkám, ty víš, o tom se takhle, jo, občas tam dám nějaký vtípek, ale řeknu, ne, já jsem doktor, já jsem tvůj doktor. Jo, a tak v podstatě ty vizualizuješ tu jejich sexualitu. A ve chvíli, kdy prostě jí uděláš kaliente, nadrženou, tak ty musíš říkat, co to její tělo udělá. To by se zdivil, to hovno, lidi běhají, píče do svatebních obchodů, salonů, vole, jo, snaží se tam, vole, klečí, vole, prostě na jednom koleni dávají ringy, vole, platí bot, komodity, vole, jo, konda. Hej, ne, rodiny jim slibujou tohle, vole, kariéry, ukazují jim bukový knížky a neplatím za sex, když nechci. Ne, víš, co funguje? Omrdej ty děvky, pořádně, každá žena chce být dominovaná. A oni říkají, no, oni to, ten orgazmus je jiný, mentální, prostě, jo. Oni jsou tak high, když jsou high, když mají orgazmus, tak jsou tak high, že fitujou, they touching the feet of Jesus, jo. A pak jsem tam o trochu já s tím čurákem, říkám, hej, já jsem druhý Kristus, já jsem ještě high. No, když oni se udělají v mé péči, tak oni jsou tak vysoko, že chytí nohy Jesuse a pak se ještě víc vytáhnou a tam jsem já, tam je můj čurák, vole. A já takhle řeknu, hej, dej mi tu tvou lásku. Jo, já jsem jejich Bůh, prosím. Takže prostě, ale musíš přistupovat jako Lucifer, jo? Musíš takový fuckboy, prostě trošku tak s nima hovoříš, jo? A ve chvíli, kdy to vizualizuješ, tak oni to neřeknou, že oni řeknou, Ježíš, já nechci sex. Oni řeknou, ne, protože tam je ta sociální smlouva, že oni říkají, že nemůžu se mu přece dát, a přece jenom řeknou, víš, a jakže si to říkal, že jsi fakt dobrý, jako, jo, fakt lížeš dobře tu kuničku, určitě, já ti nevěřím. A oni ne, že já bych to chtěla, jo, ale pořád jim to vrtá v hlavě. No a tak jednoho dne potom zazvoní, třeba za 5 minut, no a už tam jsou a říkají, hej, tak je udělej, dělaj si. Jo, každá žena chce být dominovaná. Hej, to je jediné, co ze mě dostaneš na snídaní před první kávou. A je to zadarmo, ale myslím, že to není málo, bratře. No nic, tak já jdu do akce. Já si dám 3 na snídaní.